Studenti mohou vyjet do zahraničí až na 12 měsíců, a to jak v rámci bakalářského, magisterského, tak doktorského stupně studia. Mohou si tedy své studijní pobyty rozdělit a to maximální je právě těch 12 měsíců. Studenti si mohou vybírat jak dlouhodobý, tak krátkodobý studijní program. V rámci toho dlouhodobého tak si potom volí ze dvou možností. Buď klasický studijní pobyt, kde je možné studovat jeden semestr v zahraničí a potom si vybírají předměty, které vlastně mají dle svého studijního plánu a které jsou jim potom uznány tady u nás na univerzitě. Nemusí se však omezovat pouze na předměty v rámci svého studijního plánu, ale mohou si vybrat i předměty, jaké je zajímají, předměty takzvaně navíc. Všechny předměty, které jsou odstudovány v zahraničí, jsou následně tady u nás uznány a objeví se studentovi na konci na diplomu, který je mu předán. Další možností v rámci dlouhodobého pobytu tak je takzvaná praktická stáž. V rámci praktické stáže si studenti vybírají firmu, nějakou organizaci, instituci, může to být i nezisková organizace, kde vykonávají práci, můžou za ní být i finančně ohodnoceni, ale zároveň právě mohou získat i stipendium tady od nás. I v rámci krátkodobých pobytů mají nyní studenti možnosti. V rámci krátkodobého pobytu mohou studenti vyjet na tzv. Blended Intensive program, což je takový program, který připravuje zahraniční partnerská organizace pro studenty z jiných organizací a zároveň tedy pro ně připravuje program, takzvanou letní školu, která probíhá v průběhu 5 až 30 dnů. Proto tedy krátkodobý studijní program. A studenti mohou získat stipendium ve výši 50 až 70 euro na den, takže je to taková zase alternativa pro to, když studenti nechtějí vyjíždět právě na ty dlouhodobé studijní pobyty. Ahoj, som Julia, som študentkou doktorandského štúdia aplikovanej geoinformatiky a ďalkového prieskumu v lesníctve a na Erasme som bola v Holandsku na univerzitě vo Wacheningene. Mé jméno je Matěj Sadílek a studoval jsem na univerzitě Romatre v Římě a pracoval jsem ve Slovinsku. V Římě jsem studoval předměty ekonomické, nebo souviselo to úplně s mým oborem. Studoval jsem tam obory, jako jsou ekonomika přírodních zdrojů a co se týče Slovinska, tak tam jsem byl znovu mimo obor a tam jsem vařil kombuchu. Ahoj, já jsem Emma, je mi 22 let a studuju systémovou arboristiku na Fakultě lesnické a dřevařské a na Erasmu jsem byla ve Švédsku. Studovala jsem tam taky systémovou arboristiku a do studijního plánu mi byly vlastně uznaný ty předměty, co jsem měla tady v Česku, akorát jsem je studovala v angličtině. Ten obor byl pořád stejný a vložili se mi do toho předměty, jako je lesní ekonomika, environmentální psychologie nebo lesnictví obecně. Ahoj, já jsem Benjamín a studuju dřevařské inženýrství tady na Fakultě lesnické a dřevařské. Měl jsem možnost být na Erasmu v Lublani na Slovinsku. Studoval jsem zpracování dřeva, výuka byla zaměřená hodně prakticky, takže jsme měli možnost být jednak v laboratořích a jednak navštívit taky spoustu firem. Ahoj, já jsem Wendy a byla jsem na Erasmu ve Španělsku, v městečku Lleida, je to vlastně Katalánsko, na severu kousek od Barcelony. V Praze studuju lesnictví se specializací na ekonomiku, což vlastně vědě úplně nešlo napasovat, ale šlo tam hezky napasovat to lesnictví, takže jsem tam studovala lesnictví. Vlastně dalo se to studovat jak v angličtině, tak ve španělštině, ale protože španělsky jsem ještě neuměla, tak jsem si vybrala angličtinu. Studenti se často ptají, jak právě probíhá proces uznávání předmětů studovaných v zahraničí. V rámci studia v zahraničí tak jsou možné dvě varianty. Buď si student vybere předměty ze svého studijního plánu, které jsou ekvivalentní i v zahraničí a tam je studuje. Ten ekvivalent to znamená, že syllabus se shoduje minimálně z 50%, takže je tam poměrně velká benevolence právě pro uznávání těchto předmětů. Když si tedy student vybere nějaký takovýto předmět, tak je mu potom následně uznán za ten, který by tedy měl studovat dle českého studijního plánu. Nemusí se však omezovat pouze na tuto volbu, může si vybrat jakýkoliv předmět, který by ho zajímal a ten je mu potom uznán nad rámec toho vlastního studia tady u nás. Mojím najväčším zážitkom bol predmet, ktorý sa volal Magic of Mushrooms. My sme si ho navolili spolu s kamarátom z Fakulty životného prostredia.
a čakali sme podľa názvu nejaký Magic. Avšak keď sme tam prišli, tak sme zistili, že celý ten predmet je o chémii a o práci v laboratóriách. No a aj napriek tomu, že sme nemali žiaden základ v tej chémii alebo vlastne v týchto vedách, tak naše pokusy vychádzali z celej skupiny vlastne najlepšie. To bol jeden z takých tých silných a najväčších zážitkov, kde vlastne aj chémia mohla byť sranda. Na těch obou Erasmech těch zážitků bylo hrozně moc, ale ten nejlepší bych asi vytknul z mého Erasmu na Slovinsku, kde jsem jel na výlet do Bosny. Tam jsem poznal partu super lidí, včetně jednoho kluka z Švédska, který nás pak po příjezdu zpátky z toho výletu následně on odjížděl a pozval nás na narozeniny ve Švédsku. A tak já a další 3 jsme se pak zbalili, jeli jsme z Lublaně vlakem do Vídně a z Vídně jsme pak vlastně letěli do Švédska, kde jsme 4 dny slavili jeho narozeniny. Bylo to hrozně super, úplně jako strašně moc zážitků už jenom během těch 4 krátkých dnů. A pak jsme se zbalili, ale jsme zpátky na zbytek Erasmu, kde těch zážitků bylo ještě víc. Největší zážitek bylo asi otužování ve studeném moři a následný saunování, pak různý výlety po Švédsku na kole například, dále třeba výlety do sousední Kodaně a studentské večírky v kampusu. Asi nejsilnější zážitek z celého Erasmu bylo, když ISNko nacpalo 3 autobusy plný studentů a poslalo nás do Bosny a Hercegoviny. Navštívili jsme během 3 dnů Sarajevo, Mostar i Banja Luku a je to jeden asi z těch nejsilnějších zážitků, na který do smrti nezapomenu. Zážitku, co si člověk z Erasmu doveze, tak je neskutečně moc. A těžko se vybírá nějaký nejlepší, ale co se mi hrozně moc líbilo, tak jsem se seznámila s lidmi, co byli lesci. A ukázali mi vlastně nějakou lásku k lezení a brali mě každý víkend na skály, takže jsem tak nějak pronikla tady do tohohle sportu a beru to teďkom zpětně jako nádherné víkendy a nádherné zážitky právě díky této komunitě lidí, kterou jsem tam poznala a dali mi vlastně do života hrozně moc a zůstali mi mý kamarády snad úplně navždycky. Díky programu Erasmus Plus mohou naši studenti vycestovat do zahraničí v rámci svého studia a získat také podporu ve výši až 750 € na měsíc. Myslím si, že se to skutečně vyplatí a že by každý náš student měl tuto možnost využít. Štipendium bolo dostatočné na pokrytie nákladov na ubytovanie a aj na stravu a samozrejme, že výlety a podobné veci, tak na to som mala svoju vlastnú finančnú rezervu, ale ktorú som si pripravila už dopredu, pretože som vedela, že vlastne na ten Erasmus pôjdem a budem tam chcieť okrem štúdia aj cestovať. Stipendium od školy mi pokrylo vlastně oba Erasmy, ubytování v Římě úplně s přehledem, na Slovinsku s ještě větším přehledem, že mi zbyly vlastně peníze i na ostatní věci, jako jsou jídlo a zážitky. Stipendium mi postačilo vlastně na pokrytí ubytování a stravování. Stravovala jsem se vlastně samostatně, tím, že jsem se jako vařila nebo chodila do restaurací. A vlastně na ty zážitky a to ostatní jsem si vezla ze své vlastní rezervy. Největší část stipendia, ta většinou padne na ubytování, potom něco málo za stravu a dokonce mi zbyly ještě nějaký peníze na to si i ten čas trošičku užít. Doporučuji samozřejmě mít sebou i nějakou rezervu. Stipendium, které mi poskytla škola, tak vlastně pokrylo úplně všechny moje náklady. A tím, že Španělsko, ještě vlastně to vnitrozemí Španělsko je hrozně levná oblast, tak mi spoustu peněz zbylo a vlastně jsem s tím vyžila i na prázdniny, takže jsem pak ve finále nechodila ani na brigádu. Měla jsem levný nájem, vlastně jídlo, tak ovoce rostlo všude okolo, takže jsem nemusela ani tolik nakupovat. A cestování, tak vlastně díky mým kamarádům, tak bylo zadarmo, protože měli auto a vlastně na ty skály jsme všude jezdili jejich autem, takže finance mi pokryly všechny náklady. A jaký je ten proces přihlašování? Poté, co student podá přihlášku, tak musí projít výběrovým řízením. To výběrové řízení probíhá tady u mě, je to takový jednoduchý krátký pohovor, kde společně hledáme vhodnou univerzitu nebo partnerskou organizaci pro praktické stáže. Poté, co student projde výběrovým řízením, tak je nominován na zahraniční oddělení rektorátu, kde potom společně s kolegy vyplňuje další dokumenty potřebné pro výjezd. Jedním z nich je například účastnická smlouva a smlouva o stipendiích. Predtým, ako som išla na Erasmus, tak musela som mať certifikát o úrovni angličtiny, takže som vlastne študovala jeden semester angličtinu pre výjíždející studenty.
No a potom už stačilo iba podať prihlášku, absolvovať pohovor a odoslať vlastne potrebné dokumenty na študijné oddelenie. Co jsem musel dělat před Erasmem, to mi trošku v paměti vymizelo, protože vlastně už to bylo zastínění tím Erasmem samotným. Řekl bych, že jako určitě co papírování, pohovory, ale všechno proběhlo víceméně tak hladce, že mi to ani neutkvělo v paměti, bylo to úplně v pohodě. Před odjezdem jsem musela podat přihlášku, napsat motivační dopis, ten jsem psala v češtině i v angličtině, vlastně pro moji univerzitu, na který studuju, a pro univerzitu, na kterou jsem byla na Erasmus, a udělat si jazykový test, který mi vlastně nahradil ten obecný certifikát z angličtiny. Úplně první jsem využil interaktivní mapu, kterou máme k dispozici na webu univerzity. Jsou tam přehledně seřazené univerzity a veškeré instituce, na které je možnost fakulty vyjet. Využil jsem taky rady studijního oddělení a oddělení mezinárodních vztahů. No a potom už stačilo vyplnit nějaké papíry a vyrazit na cestu. Než jsem na ten Erasmus vyjela, tak to byla pro mě mnohem těžší část než potom samotný Erasmus, protože nejtěžší bylo si vybrat, kam vlastně na ten Erasmus pojedu. Prvně jsem chtěla do Portugalska, potom do Finska, no skončilo to Španělskem, kam jsem ve finále vůbec nechtěla. Když už jsem si vybrala tu destinaci, kam vlastně pojedu, tak už to nebylo tak složité. Člověk musel vyplnit nějakou byrokracii, aby dostal vlastně ty finance, to stipendium. Potom si člověk musí sehnat ubytování, kde bude bydlet, což je poměrně náročné, pokud člověk nevezme nějakou agenturu, která mu pak z toho ale následně strhává procenta. Ale když už jsem vlastně všechno tohle zvládla, tak Erasmus už byl úplně v pohodě. Po návratu ze zahraničí studenti v rámci studijního pobytu odevzdávají tzv. Transcript of Records a společně tady s námi na studijním oddělení probíhá právě ten proces uznávání předmětů. Pokud je to praktická stáž, student odevzdává pouze potvrzení, že praktickou stáž u dané organizace absolvoval. V rámci webu CZU Go Abroad mohou studenti najít také interaktivní mapy, kde si mohou vybrat univerzity podle svého zájmu, ale také vidí, kde již jejich předchůdci byli. Jsou tam univerzity, které vybírali studenti jak z naší fakulty, tak i z jiných fakult, protože samozřejmě studenti mohou tyto studijní pobyty různě kombinovat. Stejně tak mohou studenti na této interaktivní mapě najít také organizace, které nabízí stáže pro studenty. Jsou tam také podcasty, kde si můžou poslechnout, kde studenti všude byli, jaké jsou motivace pro výjezdy, jak se jim líbilo v zahraničí a co všechno jim Erasmus Plus přinesl. A samozřejmě nejjednodušší možností je zastavit se tady u mě a společně můžeme tento váš studijní výjezd naplánovat. Erasmus mi dal okrem veľa priateľov a vlastne toho, že som sa zlepšila v angličtine, tak mi dal základ na moju diplomovú prácu, kde vlastne tie veci, čo som sa naučila, som využila pri písaní diplomovej práci a pri spracovávaní dát. A zároveň to bol taký môj odrazový mostík pre moje doktorantské štúdium. Erasmus mi dal hrozně moc zkušeností, zážitků a toho, čeho si cením nejvíc, jsou určitě přátelství. Poznal jsem strašnou spoustu lidí, s kterou jakoby do dneška udržu kontakt, přijedou do Prahy, já jim tady ukážu prostě okolí, vezmu je na jídlo, vezmu je na pivo, nebo prostě přijedu já za něma, pořádáme různý srazy. Jeli jsme třeba na Oktoberfest do Německa, prostě udělali jsme si takhle Erasmus sraz a beru je jako úplně regulární přátelé, který vlastně si chci udržet jako co nejdýl. Erasmus mi dal celkový rozhled, schopnost se o sebe sama postarat v cizí zemi, internacionální přátele, který můžu kdykoliv navštívit a schopnost vědět, v jakém oboru chci dál studovat a nadále třeba pracovat. Erasmus pro mě znamenal úžasné srovnání dvou vzdělávacích systémů. Potom to pro mě znamenalo taky hodně praktické výuky a v neposlední řadě hromadu úžasných zážitků a skvělých přátel, který člověku zůstanou. V neposlední řadě můžu zmínit taky jazykové schopnosti, které se člověku fantasticky zlepší. Erasmus bylo pro mě jak kdyby vystoupení z mé komfortní zóny, musela jsem se rozloučit se všemi kamarády, nechtěla jsem prodlužovat ročník, takže jsem vlastně dělala zkoušky jak tady, tak tam, takže jsem se musela učit i hodně zpátky tady, jak kdyby co brali moji spolužáci v Česku. A vlastně ve finále mi to ukázalo, že nic není nemožné a že člověk nemusí ani prodlužovat kvůli tomu, aby zažil něco víc. A vlastně Erasmus pro mě byl z celého studia to nejlepší, co jsem zatím udělala.
A kromě kamarádů, zážitků, tak to bylo určitě spoustu cenných zkušeností, kterých se velmi vážím. Erasmus vám určite odporúčam, je to jedinečná príležitosť a hlavne je to skúsenosť na celý život. Erasmus bych doporučil úplně každému. Je to jedinečná příležitost, která se ti může naskytnout. Otevře ti to strašně moc dveří ve světě, máš v tom svůj vlastní vnitřní růst, řekněme, člověk si přijde o něco vyspělejší, když z toho Erasmu přijede a ty zážitky a ty přátelství a ty kultury, které tam člověk pozná, to je prostě nevyslovitelný. Stojí to za to. Určitě vám vyjet na Erasmus moc doporučuji. Je to vlastně možnost, kdy vás dokáže někdo finančně podpořit a dává možnost jak poznat sama sebe, tak poznat, v čem jste dobrý. Tak kdybych mohla jet znova, tak pojedu znova. Já sám, než jsem na Erasmus vyjel, tak jsem měl hromadu strachů, hromadu obav, jestli to zvládnu, jaký to tam vlastně bude. Ale když jsem tam konečně byl, tak jsem zjistil, že po překonání nějakých těch prvních bariér je to vlastně úžasný zážitek. Je to možnost zlepšit si jazyk, je to možnost poznat nový přátele a jsou to zážitky, které člověku zůstanou na celý život. Erasmus doporučuji určitě každému. Pokud o Erasmu uvažujete, tak určitě neváhejte a vyjďte. Je to skvělá zkušenost, jak poznat nové lidi, zažít nové zážitky a naučit se spoustu nových věcí. A určitě nebudete litovat jediného dne, který tam strávíte. Pokud zvažujete možnosti vycestovat do zahraničí, určitě se za námi zastavte na oddělení mezinárodních vztahů. Nebo se můžete domluvit a přijít přímo za mnou, proděkankou pro studijní činnost, a společně naplánujeme váš studijní pobyt. Rádi vám ukážeme ten první krok, ale udělat jej již musíte sami.